Přijela jsem proto, že jsem slyšela, že se snad chcete rozvádět. To není tak úplně docela pravda, mami. Jak není pravda? Se tady přiznej, mamince, co jsi proved. To je úplně jedno, co kdo proved nebo neproved. Důležitý je, že já rozvod nepřipustím. Cože? Důležitý je, abyste si uvědomili, že grunt je na prvním místě. Potom teprve nějaký soukromý spory. A rozvod by majetku uškodil, takže se usmíříte. Mami, my si to všechno s Janou vyřešíme sami, jo? Nepřipadá do úvahy. Já jsem přijela, abych zachránila rodinný majetek. A neodjedu, dokud si neuvědomíte, že hospodářství je na prvním místě. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.